Mě prosím tě, kdo seš? Já jsem Rafíček. A co umíš? Umím jezdit moc dobře na kole. A plavat. A plavat, to je skvělý. A co děláš rád? Sport. Sport? Uh-huh. A jaký? No, všechny sporty. Všechny sporty, jo? Všechny, ne, ale hodně. Hodně sportu. A co se ti na tomhle táboře nejvíc líbí? Ten jarmark. Ten jarmark, jo? Uh-huh. Tak jo. A přijedeš zase? Ano. Tak jo, tak díky moc.